Vítejte v Hostěnicích, kde příroda, klid a pohoda se skloubí v jedinečné místo, ideální pro váš nový domov. Právě v této malebné obci, v obklopení zeleně, vznikají dvě novostavby rodinných domů se zahradou. Tyto moderní a prostorné domy nabízejí dokonalé prostředí pro rodiny, které touží po harmonickém a klidném bydlení v blízkosti Brna. Architektonicky jsou navrženy s maximálním důrazem na pohodlí a funkčnost, avšak s respektem k okolnímu venkovskému prostředí. Okouzlila vás lokalita a dispozice domu? Zavolejte mi. Domluvíme si schůzku u nás na kanceláři a u šálku dobré kávy vám sdělím všechny informace k projektu. Dáša Míčíková, vaše realitní makléřka.